Dneska se vrátíme do kouzelného světa Shakes and Fidget a podíváme se na to, co se dá udělat, když máte k dispozici houby. Naše houby trošku zapláčou, ale... Takže pozor, dáma pánové. První věc, kterou rozhodně chci udělat, tak je tady na začátku si protočit úplně na začátek. Za prvý, vyzvednout si odměnu. Hele, klasicky to tady... pořádně točneme. Tady jsme investovali nějakých 20 hub, ale co musím říct, že je super, tak je to, že tady dáte 20 hub, ale třeba ještě 10 se vám jich vrátí někdy víc, no plus dostanete slušní odměny, jo. Jinak je tady krásný nový design celého tady toho vlastně systému. Máte tady konečně napsáno, od jaký úrovně se co zpřístupní, takže pojďme zkusit, jak moc jsme, jo, já mám plný inf, no tak to ne, jo, to nepotřebuju, mám já nemám elíky, tak výborně, teď už máme. Jdem se podívat do toho podzemí, jak moc nám chybí, jo. Tak ukáž, kámo, to bychom možná mohli urvat, ne, tohleto nebo ne. No, nevím, jako bereme mu tak půlku, no. Podíváme do zbrojírny, jestli tady nenajdeme nějaký epic. A hele, jo, to půjde, podívejte. No jo, tady jsou rozhodně lepší, tady jsou ještě rozhodně lepší hůlky, které si můžeme koupit. Tahle ta hůlka je docela dobrá, bere nám 108 výdrže. No, já vám nevím, počkej, hele, zkusíme to koupit, tohleto můžeme koupit a jedeme ještě dál. Jestli náhodou tady neuvidíme něco, co by se nám mohlo líbit. Já uvidím, kolik teda musíme utratit hub na to, aby jsme se vylepšili, jo. Jak moc vlastně za jedno video se můžeme vylepšit. No tohleto taky není ono. Ne, prostě to ještě není. To není ta kvalita, kterou my potřebujeme, jo. Hele, já to zkusím, já to zahraju tady na to. Půjdeme se podívat, jo. V rámci toho, jak jsem říkal, utrácet houby je určitě dobrý, ale my teď chceme hledat drahokamy a, kamo, vážně stojí 58 hub, jedno nalezení, jo. No, tak ty krás, tohle to bude bolet. Tohle bude bolet, už to vím. Ne, no tak. Já nechci tyhle ty drahokamy, ale schválně damage, jo, jaký máme? Máme damage, náš damage se rovná 54 000 a tady s tím máme 55, ale to tam je ještě plus 135, ne, musíme prostě do pevnosti. Já to nerad dělám, ale musím ještě jakoby dál, no, batoh je plný. Dobře, co vyhodíme? Jo, tohle to nevypadá vůbec špatně, 121, ne, tohle to prodáme, tady to na to štěstí taky prodáme, ne, no tak, nám se prostě... Nám se ale jakože vůbec nedaří, jo. Nám se ale jakože totálně nedaří. A co je tohleto za blbost? Počkejte. Já to tady protočím a budeme se snažit najít něco takového. Akorát s jedním tady místem. Tak, no výborně, jo. Hele, 109 inteligence, to je přesně to, co potřebujeme. Plus do toho zasadím tady 130. Musíme jít bohužel ještě do pevnosti nahantit. Kámo, drahokam, jo, to bude drahý. Ty kráso, ne, nám prostě nepadne. Já potřebuju, aby nám jednou padnul ten blbej drahokam. Kámo, ale on fakt nepadne, jo. On normálně, ještě dáme párkrát, ale já za chvilku budu vyflusanej úplně. Tak už, no tak, naštěstí ne. Já potřebuju na tu, že jo. Ne, no tak, dáme pánové. Nám normálně nepadá a tohleto je velká, je tady, tak. Konečně, 115, no ok. Takže zasadíme to do týhletý, šlem na to, dáme to prostě tady do toho. Tak, co je, chybný slot, ok, takže znova, boom. Máme o dost větší damage, plus si vylepšíme malinko staty. Hele, a teď bychom měli ty podzemí úplně krásně podolovat, jo, tak, boom. No hele, to už padne. Já si myslím, že tohle by mohlo padnout, tak, dáme tomu třeba pár hub, tak, výborně. Pojďme to malinko protočit. Tak co, půjde to nebo nepůjde? Já si myslím, že ho porazíme, jo. Ty kráso, počkej, ještě 10 hub třeba. výborně, dobrý. Něco nám padlo. A vůbec nevím co. Jestli něco, tak ne, tak nám asi nic slavného nepadlo, protože to bychom jinak poznali. Tak, pojďme dál. A tady máme 10. už, no, tak pojď. Let's go, kámo, piráte. Ty kráso, ten by mohl jít, ten půjde, ten 100% půjde, kolik máme šanci na kryt, počkej, zajímalo by mě, jestli máme aspoň, ne, kámo, to půjde tohleto, no tak, hele, 10, vždycky 10, už je jistý epic, jo, takže to bychom teoreticky mohli dát, co, půjde to. Říkal jsem, že dneska prostě utratíme rekordní počet hub, takže já počkám, až ho porazíme a dem, let's go, poraž ho. Kámo, tam stačí málo,
hodně málo a bude to dobrý, ale my máme podle mě, máme hrozně nízkou šanci na kritický zásah, takže ji zvedneme aspoň o pár procent a hlavně si zvedneme tohle tak, za 100 000 dorovnáme, teď ještě dáme tuhletu výdrž, no a já si myslím, v čem nemáme, tady nemáme ale to, škoda, že to brnění je tak blbě udělaný, že no, tak kolik, co tady ten drak, ten padne, ne, jo, drak padne, tak pojď. Dráčku, jen si pojď pro mě. Tak, boom, nazdar. No tak, no tak, no tak, no tak, no tak. Let's go, let's go. Jdem ho porazit. Jak moc se dokážeme vylepšit? Jakoby z toho statusu, že jsme nedali ani jedno pozemko na začátku, tak uvidíme, kolik jich dokážeme dát, jo. Zatím jsme dali jedno, což není úplně dobrý skóre, ale... Říká, tady přeskočím pár... A, výborně, 75. Hele, ze 75 bychom teoreticky už mohli... Jo, já už je budu mít skoro doko... Moment. Tak, pojď vůdce pirátů, jo. Let's go. Kámo, to padne, to padne. No jo, ty kryty tam padají jako blázen, takže pojď. Ty padneš. Tak, výborně. No tak, to zvládnem. To normálně musíme zvládnout tohle. A, dali jsme to, dáme pánové, krásně jsme ho udolali. Podíváme se ještě do pošty. Na vůdce pirátů, jak jsme se s ním popasovali. Tak, zobrazit souboj, takže pozor, jo. Jak to vypadalo? Ze začátku, ale žádný kryty ani, jo, padl kryt, krásně, ale cože? No tak to ne, jo, bylo to docela lucky shot. A dostali jsme, jo, to je nádherný, ale pozor, tohleto je nádherný. Musíme jít do arény, jak jsme na tom vlastně. My jsme tady hlavně, já jsem dlouho, jak jsem nefajtil, tak jsem mezi malejma levlama, takže ještě se můžeme posunout takhle za houby. Myslím si, že za houby se dokážete docela dobře posunout, schválně, jo. Moje pozice je 91% nejlepších hráčů jsem aktuálně. Hej, krásně. Úplně nádherně, jo. Daří se nám až to normálně nechápu. Tak, výborně. Ty jo, to jsou mé souboje. Počkej, dáme si skválně jeden souboj. A o co, že tenhle ten zrovna... No, jasně. A tenhle ten zrovna prohraju určitě. Ne, neprohraju. A, krásně. Výborně, takže zatím je dáváme poměrně s přehledem. Schválně, jo. Byli jsme nějakých... 90% a teď jsme 92%, dávám pár ve. Takhle lehce se prostě tady dá přeskočit, když se trošku snažíte o x procent. Tak, výborně, pojďme se ještě mrknout, jak to vypadá tady. No tak kámo, tohle to porazíme. Tohle to 100% porazíme. Pro vaši informaci, zatím jsme utratili asi 500 hůb, jo, od začátku, no možná víc. Možná už to bude tak 700, no, ty kráso. To je docela dost, ale pojď. To musíš padnout. Vydoluj to, no tak. Oh, kámo, 11 životů jíst bylo. Cože? Já dneska mám totální unlock na ty zelený, který mi mimochodem právě teď padnul, výborně. Tak, hodíme si tohleto na sebe a dáme tam tohle, tak bum, nazdár. Se ještě pojďme jednou podívat, co tady, kámo, 118, tady je 114. No, to je docela rozdíl, jako viď, ale jediný, na koho si myslím, že máme šanci, je tady ta osmička ještě, která teda... Kámo, 14 000 životů, co to je? Já úplně jakože, ty kráso, 1000 životů asi, co to je? A, výborně, 77, krásně. Dali jsme to, padlo něco? Ne, vypadá to, že asi nic nepadlo. No a takhle jsme se dokázali posunout, prostě o x procent. Ono, když máte prostě u sebe ty houby, jo, tak to jde přece jenom o něco líp. Podívejte, furt prostě válcujeme všechny v aréně a jakože vypadá to hned o 100% líp. Podíváme se ještě na svoji 57, kde samozřejmě mám taky postavu. A tady mám takovýhle nádherný účet 229. Mám tady spoustu epiků, jasně blbosti. Ale na co jsem se tady chtěl podívat, je arena, ve který podívejte se, za první tady mám sextiliony. A teď jsem si konečně už dal všechno na 500. Takže schválně si dám tady to na 1000, úplně bez problému, jo. 1000, podívejte. Tak, dáme si... To ještě jednou, za houby mimochodem taky, můžete koupit přeskakovák třeba na těch 24 hodin, takže bum, koupíme a podívejte těch peněz, jo. A na závěr uděláme to, že začneme sázet houby, jo. Tak pojď, let's go. Sadíme takhle 100 hub, tak bum, pojď, bum, ale no tak. Já, výborně, tak jo, 20 hub, jo. No, ty krásu, už jsme prohráli, už teď prohráváme hrozně, ale jakože hrozně, Ale to mě mrzí, no to tě určitě mrzí, že tady prohrávám houby. Ale no tak, ty kráso. Ale to mě mrzí, pane bože. No tak reálně jsme vyhráli tak kolik, 40 hub, ale prohráli jsme jich, nevím, 100? 100 hub? No to je hrozný. A dáme pánové. Ne, 60 jsme vyhráli.
a 100 jsme vsadili, no, takže asi takhle to funguje. No dáma pára, já doufám, že se dnešní video líbilo, pokud ano, zanechte like, mějte se krásně a dole odkaz na registraci, mějte se krásně a čau.